Vážení přátelé zpráv z galaxie, od mikrofonu vás zdraví Andrea. Dnes je 12. října 2022 a já mám pro vás zde připravený další překlad rozhovoru Ismaela Peréze, oni ho čtou tímto způsobem. A jedná se o osobu, která se objevila teprve nedávno, ale je téměř všude ve všech interview, ve všech rozhovorech a spoustu významných lidí si ho zve do svých pořadů, tak aby osvětlil záležitosti. Ismael je dítě imigrantů do Spojených států a zažil těžké dětství, jeho matka zažila těžké dětství, na to se někdy podíváme příště. A dnes jsme připravili ve spolupráci s novým pomocníkem, panem Janem Černým, jsme připravili překlad části rozhovoru s Janine. Já ji moc neznám, Tarot Janine. Odkaz na původní video dám do popisu tady toho videa. A zvolili jsme jenom část, takovou část, kde se hovoří o konkrétních událostech. Ta první je vyjádření Ismaela Peréze k úmrtí královny. Tady ta část začíná v 16. minutě. A Janine říká, nedávno jsme zaznamenali údajné úmrtí britské královny, ale mnoho lidí ví, nebo alespoň věří tomu, že zemřela ve skutečnosti již mnohem dříve. Co si o této události myslíš? Je to podle tebe milník nebo znamení? Co to podle tebe znamená na galaktické úrovni a co se odehrává v pozadí? A Ismael Peréze na to říká, její odstranění znamená bez pochyb konec luciferiánské kontroly nad planetou. Ona byla hlavou celé této kabalistické struktury zla, královnou úlu, protože způsob kontroly probíhá přesně jako ve včelím úlu. V této hierarchii byla dokonce výše než papež a černý papež. Mnoho lidí se mylně domnívá, že nejvyšší moc v úlu měl nejvýše postavený duchovní jezuitského řádu, ale není tomu tak. Vše bylo řízeno samotnou královnou. Její tělo bylo po mnoho let používáno jako hostitel drakoniánu. Aliance ji odstranila, myslím, už před 2 lety, ale kabal pomocí umělé inteligence vytvořila klon, jako to vždy dělávali, a tak před veřejností vytvořili klamnou iluzi, že královna stále ještě žije. Byl to už ale pouze klon, který byl použit jako hostitel drakoniánských energií a to je důvod toho, proč každým rokem mizelo 800 tisíc dětí. To je strašný číslo. 800 tisíc dětí každý rok mizelo. Ona byla na vrcholu pyramidy organizovaného zločinu, obětování a mučení dětí, sexuálního zneužívání a samozřejmě satanistických rituálů, které se konaly k poctě jejich 3 satanských démonů, bohů. To je Bála, to je Marduk, Bál je Marduk, syn Enkiho, dále Molocha a Bafometa. Královna zde po mnoho let figurovala jako jejich nástroj pro sklízení adrenochromu a v rámci dalších operací. Byla nejvýznamnější nositelkou luciferiánské energie na naší planetě. A Janine je z toho překvapená a říká, wow, tak to nám dává smysl v souvislosti s tím, co nám říkalo tolik lidí. Například Meghan Rose, která odchod královny silně emocionálně prožívala a cítila a měla na zřeteli především všechny ty ztracené dětské životy. To je moje vsuvka. Víte, že Meghan Rose je dítě, které bylo také uneseno tady těmi zlovolnými mimozemci, napsala o tom knihu a vlastně tu knihu věnovala právě dětem,
týraným dětem a vlastně veškerá její činnost a videa se točí okolo osvobozování dětí. To je hlavním jejím úkolem. Tak pokračujeme dál. Věděla jsem, že je napojena na hierarchii zla, říká Jeanine o královně, ale myslela jsem, že je v té mocenské struktuře pod černým papežem. Tak to jsem ti opravdu vděčná za objasnění všech souvislostí. Toto je opravdu významný milník pro lidstvo. Je také zajímavé, že ji oficiálně nechali odejít na zámku Balmoral ve Skotsku, který je známý jako lovecký zámek. Tam zjevně probíhalo to obětování dětí, z kterého těžila královská rodina a na toto zlo napojené entity. Oni tam elity vypustili vždycky děti do přírody nebo do toho území, toho zámku a lovili děti jako zvířata. A tady jsem měla poznámku od překladatele Jana Černého, že Balmoral se dá vlastně vysvětlit jako morálka bála, nebo místo, kde vlastně platí pravidla a zákony bála, což je ten největší ďábel. Jakou úlohu při jejím odchodu sehrály bílé klobouky? Zřejmě měly podíl na jejím odstranění a Ismael vysvětluje. Ano, přesně tak to je. Byla to pro ně příležitost odstranit zbylé klony, protože my zde čelíme skupině klonů, vytvořených umělou inteligencí, proti kterým se nyní bojuje. Ten boj rozhodně nebude trvat dalších 1000 let. Naopak budeme mít 1000 let období míru. Sluneční záblesk zničí vlastně signál veškeré umělé inteligence a jejich infrastrukturu. Neputujeme tedy do věku chytré umělé inteligence, nazývaného Great Reset, jak se někteří domnívají, protože tento proces byl ukončen. Od chvíle, kdy došlo k odstranění královny, věci se ustálily. Byl to pocit úlevy pro celou planetu. Někteří lidé dokonce vnímali barevnou duhu nad celým palácem. Viděli nádherné barevné světlo, což je výrazným znamením, že se věci tady na této planetě budou už jen zlepšovat. Nemáme se vůbec čeho obávat. Je připraven nový finanční systém ke spuštění. Ona byla samozřejmě na vrcholu vedení celého bankovního systému. Byla strážkyní vatikánské pokladny, vatikánských pokladů. Ona stála za platností a aplikací lodního práva. Určitě jste již někde slyšeli, co to znamenalo, lodní právo. Ona byla tím, kdo držel tohleto všechno pohromadě. A teď už je pryč. Už nejsme otroci s číslem sociálního pojištění nebo u nás s rodným číslem. Určitě znáš ten celý proces, Jeanine, kdy nás rodný list učiní vlastně pouze číslem v rámci systému. A tohle všechno je teď zrušeno, už to neplatí. A Jeanine říká, je to zajímavé, ale já jsem se cítila nádherně od chvíle, kdy tohle oznámili. Šťastný den to byl a od té doby se cítím i jaksi statečnější. Necítím se už jakoby pod otroctvím nebo dohledem v oblastech, jako je placení daní. Podotýkám, nejsem žádný finanční poradce, takže to je jen můj vnitřní pocit, to není návod pro koho dalšího nebo rada pro druhé, ale já osobně se necítím nikterak spojená už s tímto systémem. A Ismael na to říká, no je to skvělé a je to proto, že ses odstřihla od systému. A dále pokračování ve 32. minutě. Ismael říká, chci zdůraznit, že zde byl podniknutý pokus. Jo, to už je v konci videa, kdy se ho Jeanine ptá, jestli chce říct nějakou věc na závěr, něco důležitého, co by měli posluchači vědět na závěr. A tohle je poměrně významná informace, kterou
tady sdělil. Ishmael říká, chci zdůraznit, že zde byl podniknutý pokus infiltrovat Galaktickou federaci Enkim. Enki v uplynulých 10 měsících používal unesené ženy, unášel ženy z naší planety a používal je ke sklizni jejich DNA, aby s její pomocí mohl infiltrovat flotilu Galaktické federace. Ale Galaktická federace o tom ví a nedovolí mu to. Je ale potřeba říct, že se vrátil a že buduje armádu dronů. Vlastně je tvoří přimícháváním s galaktickou DNA, DNA od našich lidí, především od našich žen, a míchá to s kybernetickou DNA, drakoniánskou DNA a jinými, tak aby vytvořili vlastně svou vlastní verzi superrasy, která se, domnívám, má v úmyslu zapříčinit válku na konci toho tisíciletého období míru, tisíciletého období zlatého věku. Proti této armádě sestavené Enkim budeme potom za těch 1000 let muset bojovat. Chci tedy divákům sdělit, že se vrátil, ale jeho zlé úmysly se mu nepovedou, protože naše Země je nejdůležitější planetou multiverza. Ale chci varovat všechny ženy, pokud byste se ocitli v blízkosti a viděli kovová, stříbrná či bronzová, stříbrná plavidla válcovitého tvaru, to jsou právě mateřské lodi, mateřské plavidly, plavidla spolupracující s Enkim. Dejte si na to velký pozor, odmítněte jakýkoliv kontakt, protože jim jde pouze o sklizeň vaší DNA. Podle mých informací už unesly 1000 žen kvůli jejich genetickému materiálu. A Janine se tady úplně zděsila. Páni, oni sklízí genetický materiál, to je úplně neskutečné. Mám z toho pocit, jako by si dělali zásoby, že to budou někde skladovat na později, budou to mít někde uložené 1000 let, ale mezi tím my určitě přijdeme na něco, čím posílíme naši pozici, abychom nebyli zneužíváni způsobem, o kterém právě mluvíš. A možná během těch 1000 let budeme schopni třeba jít v čase zpátky a odzbrojit je nebo udělat cokoliv jiného, abychom tu válku proti nim vyhráli. A Ishmael na to reaguje. Jsem přesvědčen o tom, že tu válku jsme už vyhráli. Nemůžeme sice zvrátit budování jeho armády dronů, využívající genetický materiál Enkiho, neboli Anunnaků, který mísí s genomem galaktických lidí a přimíchávají i genom umělé inteligence k vytvoření kybernetické rasy, která může doslova ovládnout světy a vysávat z živých bytostí duše a životní sílu, včetně duší lidí samozřejmě. Bible označuje konec tisíciletí jako období, ve kterém se odehraje poslední bitva. Ta se stále odehrává a my ji určitě vyhrajeme. Proč jsem si tak jistý? No, protože budeme mít ve svých rukou tak obrovskou přirozenou sílu a moc, a to dokonce bez pomoci technologií, díky které získáme nad naším protivníkem obrovskou převahu, i když si teď pěstuje, buduje svou armádu. A Janine na to reaguje. Budu určitě na dálku vysílat ochranu všem ženám, které by se mohly dostat do ohrožení. Ishmael říká, každý, kdo propaguje Enkiho, je na straně zla a zároveň je v ohrožení, je to bytost v pádu. Je důležité v této době zachovat klid a chladnou hlavu, zůstat zdravý, pít dostatek vody a především milovat sám sebe a nestarat se o to, co si myslí druzí. A na závěr Janine říká, no nedivím se, Ishmaele, že tě mám tak ráda, protože mi mluvíš z duše.
Tak, vážení přátelé, tohle je další kousek překladu rozhovoru Ishmaela Peréze s Žanín, s nějakou Žanín, neznámý úplně přesně. A já se s vámi loučím a těším se na slyšenou u dalších videí.